Poutkání z Krnobořice, Slavoj Vyšehrad 5-2. Mám na kameře Jiskra TV domácího kouče Pavla Vajgla. Pavle, před zápasem jsme měli určitý obavy z Vyšehradu určitě, protože minulý kolo vyhrál 7-1 a kolovali oni takový zvěstí, že se posílili hodně. A jak jsi viděl dnešní zápas, co ti to řeklo, nebo co ti to naplnilo? Tak oni vyhráli doma samozřejmě, my jsme se celý týden na to připravovali a já jsem do kluků vštěpoval, že oni, my tady hrajeme svoji hru a myslím si, že málo soupeřů se tady přizpůsobujeme my a to platilo i pro dnešek, ale musím Vyšehra pochválit, oni mají dobře poskládaný mančaft, byli na nás připravení, hráli hodně vysoko, chtěli hrát, napadali už naše stopery, my jsme ten bal vždycky museli dát dopředu rychlejš, ale myslím si, že ten začátek utkání jsme zvládli a neproměnili jsme dvě až tři šance a soupeř nás potrestal, byl pokutovej kop. My jsme udělali na půlce tady hrubou chybu, že jsme se nevrátili a oni nás potrestali, dali jsme ruku, což se ve fotbale občas stane, byla penalta, proměnili a prohrávali jsme 1-0, ale my jsme pokračovali dál a rvali jsme se a myslím si, že ten gol jsme si do poločasu určitě zasloužili a padnul v době, kdy jsme byli v 9 hráčích na hřišti a bylo to před poločasem, takže to byl pro nás důležitý moment v zápase a myslím si, že to kluky ještě víc nakoplo a ve druhém poločase jsme pak ty góly přidali. Říkáš, ve druhém poločase jsme góly přidali, věřil jsi tomu, že může vítězit takovýhle docela velkým rozdílem, protože tak, je to Vyšehrad? Jo, já jsem tomu věřil, já jsem dokonce i kluky nabádal v kabině, že ty 4 až 5 branek dáme, protože jsem je viděl sám a kluci byli natěšený a občas to i já poznám, když vidím na nich tu chuť a hecovali se mezi sebou a i Honza Blažek udělal chybu, která ve fotbale se stane a viděl jsem kluci, že mu to odpustí, to může udělat příště někdo jiný, já to samý a když jsem je v poločase viděl, tak jsem věřil, že ty branky dáme. Jasný. Kuba Blažek, myslíš? Kuba Blažek. Takže dneska teda, já když jsem to viděl, takže utkání se muselo divákům určitě líbit, protože to bylo nahoru dolů, to se nevidí skoro v lice. Tak 100%, já si myslím, že diváci tady za poslední dobu si myslím, že kluci ten fotbal hrajou a myslím si, že i ty lidi to dokážou ocenit, po zápase jim zatleskají, za akce. Fandí se, takže kluci si to zaslouží, protože opravdu nechávají na tom hřišti všechno a může přijít někdy zápas, kdy se jim to nepovede a já doufám, že podrží ty diváci, protože někdy ten zápas přijít může a oni zatím dělají všechno pro to, aby ta série byla co nejdelší, my si toho vážíme, před každým soupeřem určitě máme respekt, protože ČFL je náročná soutěž a my nikdy nikoho nepodceňujeme a já to do nich i vštěpuju, ale ty soupeři, co sem jedou, tak tady musí mít respekt. Jestliže tady nastupujou, tak si myslím, že oni ten respekt tady mají a kluci si to zaslouží právem. Takže dneska to bylo super, ale teď další realita nás čeká příští týden v Benátkách, kde se nám taky moc nedaří, ale zase, že určitě chceme prolobit nějakou tu šňůru. Jo, tak já na tuhle ty... Navázat na ty výsledky v Benešově, že jo? Já tady na ty daří, nedaří moc nejsem, prostě každý zápas začíná 0-0, takže my tam jedeme za stavu 0-0, my si budeme tam chtít znova zvítězit, nebo neprohrát a ty body zvenku jsou hrozně důležitý a když se potvrdí doma, tak jsou to body cený, který potom samozřejmě teď jsme na druhém místě a myslím si, že si to zasloužíme. A když takhle budeme pracovat dál, tak si myslím, že když jsme se tam udrželi někde tady do toho třetího místa, do toho podzimu, tak to bude krásný. A ještě než se vrátím se ještě k tomu dnešnímu zápasu a k těm domácím zápasům, tak musím pochválit i tady správce a všichni, co se tady starají o ten areál, protože to hřiště, ať sem přijede kdokoliv, tady se musí hrát dobře soupeřům a i nám, protože to hřiště je v perfektním stavu a myslím si, že máme tady podavače míčů, chceme zrychlit hru, zatraktivnit to pro diváky, takže tuto musím taky pochválit, musím pochválit Bohuše z práce, protože my se vždycky domlouváme, že to třeba zdrobet pokropíme, aby ta hra byla rychlejší a tuto k fotbalu všechno patří a myslím si, celý ten areál je pěkný, dej ty tribuny. Celkově ten areál a kompletně všechno, myslím si, že i ty lidi a tuhle, to, co se okolo toho starají, to musí fungovat dohromady. Když to nefunguje, pak to nebude fungovat ani na hřišti a za tuto patří všem dík. Mluvíš o tom, takže odměnou pro nás, pro všechny, je osmifinále s Mladou Boleslaví. Jak jsi přijal ten los a jak se na ní těšíme a
Jak tady, jak to bude vypadat ten pohár? Tak Mladá Boleslav velice silný soupeř, teď se jim teda nedaří tolik v lize, ale tam jsou hráči, kteří prošli reprezentacema. Hrají poháry, ne? Tak, jsou tam velice šikovní kluci a pro nás je to zase svátek. My se budeme snažit o to poprat jenom i kvůli těm lidem znova. Bude to pro nás těžký zápas, ale budeme bojovat a uvidíme. Je to svátek tady pro Domažlice, tím bych jsem chtěl pozvat ty lidi, protože s Duklou tady bylo taky hodně lidí a myslím si, že ten fotbal je musel bavit a byl to krásný. My jsme to ještě zvládli výsledkově, což se občas stává, já už jsem to avizoval, ale teď se připravujeme furt na mistrovské utkání a až to přijde, tak na my na to budeme připraveni. Jasný. Díky za rozhovor. Jo, jo.